Tady je Matěj Skalický a tohle je Vinohradská 12. Donald Trump chce v případě vítězství řídit komisi pro efektivitu vlády v čele s Elonem Muskem. <supravení> Elon Musk posílá miliony dolarů organizaci podporující Donalda Trumpa. Podnikatel sliboval otevřený rozhovor s republikánským kandidátem. Připojilo se přes milion 300 tisíc lidí. Elon Musk, nejbohatší muž planety, vyrábí auta, posílá rakety a satelity do vesmíru a ve volné chvíli podporuje Donalda Trumpa. Může mu Maskova přízeň nakonec vyhrát volby? A co z toho bude americký miliardář mít? Rozebírám se šéf-redaktorkou webu New Stream Terezou Zavadilovou. Dnes je středa, 11. září. Dobrý den, díky, že jste přišla k nám do studia Vinohradské 12. Dobrý den, díky za pozvání. Budeme se bavit o Elonu Muskovi. Pokud Donald Trump vyhraje americké volby, mohl by se Elon Musk stát jakýmsi vrchním auditorem americké vlády. Trump o tom teď mluvil na jednom setkání v New Yorku. Jak tohle zamýšlí? Já si myslím, tím, jak oba dva, jak Donald Trump, tak Elon Musk, jak vystupují na veřejnosti v posledních letech, jdeme tomu třeba v poslední dekádě, Oni jsou oba docela výstředníci a jsou to, kdyby se to trošičku přehnalo, tak říká se mi internetový trolové. Takže vlastně dost věcí, co oba říkají, tak musí člověk brát trošičku jakoby s rezervou, protože často to bývá takový vypuštěný balónek, ze kterého třeba nic není, nebo oba dva jsou schopní potom jako třeba úplně o 180 stupňů otočit. Prostě jako je to hodně toho, je retorika. Připadá mi to někdy podobné komunikační zákony. U nás dobře ovládal Andrej Babiš. On taky umí prostě pustit na řejnost nějakou takovou věc a počkat, co z toho bude. A myslím si, že tady tohle to byla jedna z nich. Jako zatím je to jenom takový jeden výrok, není to opřené o nic hmatatelného. Trump to řekl na ekonomickém klubu v New Yorku. A Ono to trošičku se opírá o nějakou předchozí diskuzi na Twitteru jo. a i o takové výroky maska z poslední doby i činy, že on se prezentuje jako ten, kdo umí opravdu šetřit. A Trump ví, že teďka velké téma politické v USA je obří veřejné zadlužení a obří hmm. státní dluh. Hmm. Takže to je ta materie, která tam je. Of dollars, It's massive. Bude to určitě téma teďka i v těch debatách, co s tím, uh, co s tím dluhem, mý. tak obecně jako v té předvolební kampani, co s tím dluhem a... Tak jako třeba v Česku také známe takové to, když je někde nějaký problém a nevíme úplně, co s tím, tak uděláme nějakou komisi, parlamentní komisi, komisi nebo uděláme nerv sestavený s odborníků a tím si trošičku posuneme to světlo, jako někam zaštítíme se tím, tak i tady tohle to může být prostě jeden z těch důvodů. No a vidíte to teda reálně, že by nějaká taková auditorská komise měla vzniknout a že by jí měl nakonec šéfovat Elon Musk, pokud se stane Donald Trump prezidentem? Yes. Protože ten nápad zazněl už, vy jste to nastínila, v diskuzi nebo v rozhovoru, který vedl Elon Musk s Donaldem Trumpem na Twitteru, respektive na CTX. X. I'd love it zase ono by záleželo na tom, jako jaké bude ukotvení jo, takové komise. Jako těžko to může být nějaký přímo orgán, který by byl součástí vlády. Myslím si, že i tam by byl problém trošičku třeba jako s bezpečnostními otázkami, jako asi těžko můžou pustit někoho úplně zvenku. Ještě z člověka, který má obrovský vliv na různé věci, jako úplně do všech čísel. Nějak, když to bude nějaký spíš marketingový, takový poradní orgán sestavený z nějak lidí a mask tam bude v čele jako takový ten symbol toho jako tak asi to možné je, ale myslím si, že i v tomhle případě, že by to jako opravdu budilo velké kontroverze, protože jestli někdo je tak rozdělující jako Trump, tak je to právě mask, jako je to je to trošičku podobná veřejná figura. A byla by tam velmi silná kritika, jako už začala být. Už zazněly argumenty, že Trump už si začíná teďka z těch jeho donorů nebo potenciálních podporovatelů sestavovat, jako už jim vlastně začíná rozdávat jako nějaká místa. Hmm. Tak tady tohle by určitě, kdyby se to stalo skutečností, tak to zesílí a nebylo by to asi úplně lehké. Ale ten prvotní záměr, proč? To oba dva mohli vypustit do světa tuhle informaci. Když teda opomenu, ten rozměr toho vypouštění těch balonků o kterém jste mluvila, tak by mohl být ten záměr zřídit komisi, která by hlídala vládu, aby šetřila. Chápu to správně. Takhle to oba řekli. On nedávno, Trump, maska pochválil za to. Že nemá odbory a že se nebojí vyhazovat lidi. To se mu líbí. A říkal o něm, že je to jako největší katr. Jako někdo, kdo umí prostě sekat náklady. Takže je to jako, že je to jako nějaký symbol toho, jako že maska je ten, kdo je symbolem toho šetření. Na druhé straně. Mask sice se takhle třeba vypořádal s těmi nepohodlnými lidmi po té, co převzal sociální síť Twitter. Mm, mm. Ale on třeba zase tu hodnotu té firmy poškodil. Jo. Že jako určitě on není všemocný. On třeba umí jako nemilosrdně vyhazovat lidi a, a staví si na tom nějaký ten uh, veřejný obrázek. Ale právě. Protože on je tak kontroverzní figura, tak on prostě tím, že mu odchází zase různí inzerenti, kteří se s ním nechtějí spojovat, tak ta hodnota, tržní hodnota Twitteru, sítě X, teda nyní propadla skoro na polovinu, jo, Prostě nebo 40% se snížilo od té doby, než co to koupil. A taky to není tak dávno, mimochodem, co se Donald Trump zase vrátil na Twitter, abychom to zase propojili, tuhle tu vazbu těchto dvou mužů. Oni si notují v současnosti docela dost. Elon Musk podpořil Donalda Trumpa v prezidentských volbách. Oni se takhle jako měli k sobě už dřív? Právě proto, že jsou oba hodně takové marketingové kontroverzní figury, tak i ten vztah je prostě takový. Tohle to trochu definuje. Musk je jeden z těch lidí, kteří dlouho se tvářili spíš, že jsou liberálové nebo takový relativně svobodomyslní lidé, spíš progresivně, nechci být progresivisticky, ale progresivně zaměření a několikrát říkal třeba, že podpořil Hillary Clintonovou, když byl Trump prezidentem, jejich vztahy nebyly vůbec nějak extra dobré, dokonce Musk podporoval toho protikandidáta republikánského Trumpova de Santise. Ale teďka v poslední, jako tím, jako zase, on, on, ona se ta retorika radikalizuje. U Maska se radikalizuje a u Trumpa se trošičku posouvá. Trump v tom minulém volebním období víc oslovoval takový ten tradiční průmysl, dělníky. Ta retorika byla vrátit do Ameriky zpátky ten tradiční průmysl, odříznout se od Číny a podobně. A Mask samozřejmě. Na třeba na Čínu nebo vůbec na globální obchod, jako to je jeho doména. V Číně, ve fabrice v Číně, on vyrábí 50 toho, co prodává po celém světě. Hmm. Čína Takže... je největší světový trh s elektromobily. masky jako vlastník Tesly. Prostě potřebuje tam mít dobré jméno. Přesně tak. Takže prostě tady tohleto, ty obchodní války Trumpovi vlastně maskovi škodily. Takže tady tohleto úplně nefungovalo. Ale Trump v poslední době pochopil, že taková skupina lidí kolem Silicon Valley, mezi které Musk patří, on není třeba úplně tou jako hlavní postavou, ale je jeden z těch lidí, co tam jsou. Tak on se přibližuje k ním, on teď hodně říká, že by sázel na technologie, že hodně začal propagovat kryptoměny, které předtím tak jakoby odmítal, nebo úplně pohrdavě o nich mluvil. A taková ta skupina těch technologických miliardářů, vizionářů ze Silicon Valley, oni také trochu stárnou, takže asi i ta témata, kterými se zabývají, tak, tak se jakoby mění, tak Trump se k ním přibližuje. A ten mask vlastně zase z té jiné strany, že se politicky radikalizuje, tak oni se teďka nějak jako v té poslední době potkávají. Potkali, potkávají no. hmm. Mimochodem, z prostředí Silicon Valley vychází taky, nebo působil v něm J.D. Vance, kandidát na viceprezidenta, který by s Donaldem Trumpem mohl jít do Bílého domu. Nás ale zajímají teda muži Trump Mask. Řekněte, pro Maska to přátelení s Donaldem Trumpem může znamenat co? Co jako sleduje tím? Chce se víc dostat do politiky? V oh. biznisu jsem už toho udělal hodně, pojďme zkusit novou životní etapu tady v americké politice. Asi pro každého majitele obřích firem a masky je nejbohatším člověkem světa, ono někdy se to tam trošičku mění jako na tom úplném vrcholu, protože se to počítá podle burz, tak jak fungují burzy, ale myslím si, že teďka zase je, teďka v tuhle tu chvíli, tenhle týden asi masky je zase nejbohatším člověkem světa má obrovské firmy z domicily v Americe, hmm. takže asi jako pro každého, kdo musí se starat o takovýhle majetek, tak je fajn, jako když má i vliv na tu politiku, to určitě tak je. Ale jestli by mu to pomohlo přímo, takhle ono přece jenom, já tam pořád víc vidím tu snahu o takovou tu veřejnou hru, jo, o takové to... Jako Zviditelnění se takové... ještě víc? Ten člověk má 200 milionů sledovatelů na sociálních sítích. X, tak si říkám... Jestli to potřebuje? Myslím si, že stejně tak nepotřebuje, jako přímo ovládat politiku nebo být v politice. Hmm. Jo, že to, to taky nepotřebuje. On určitě bude rád, když bude mít prezidenta, který bude mít podobné názory jako na svět. To si myslím, že tohle jako je k nezaplacení. Hmm. I s ohledem pardon, na to, že jeho firmy vlastně čerpají poměrně velké peníze z federálního rozpočtu? Jsou na politice závislé. Třeba. Tesla pomáhá to, že je daňová úleva na nákup elektromobilů. To je třeba nějaké přerozdělování, které směrem k té automobilce CD. Určitě celkové ekonomické prostředí je pro tu, jak pro Teslu, tak pro i ty ostatní firmy Masko je velmi důležité, protože třeba kdyby rostl ten státní dluh, který se za poslední deset let zdvojnásobil, americký, tak ono to bude tlačit na dolar, bude to zvyšovat inflaci a je to prostě jako je to poškozující se makroekonomické prostředí, které zase škodí biznesu jak doma, tak i v zahraničí. Takže tohle je také jeho zájmem, ale že by to bylo nějaké úplně takhle laciné, a tím já vůbec nehájím maska, ale že, že by tam ten záměr byl laciný, jako já budu ve vládě nebo budu mít vliv na vládu, abych si mohl přehrávat dotace, tak to si myslím, že takhle úplně, že to asi ani neexistuje, no aby by to takhle ve střetu bylo. Zájmu. Přesně tak. Mask má dostatečně velký vliv na to, aby pomohl Donaldu Trumpovi v té předvolební kampani. No, oni oslovují do nějaké míry podobnou cílovou skupinu. Víc to jsou muži, jako to se v těch průzkumech docela ví, koho oslovuje Trump, ale Musk má přece jenom tím, že je opravdu vele úspěšný podnikatel a uznávaný inovátor, vizionář, nehledě na ty třeba kontroverzní politické názory, tak on oslovuje širší skupinu lidí. Mezi těmi jeho podporovateli nebo obdivovateli jsou i lidé, kteří by nebyli ty primární voliči Trumpa, takže v tomhle tom prostě mu to určitě může, mm -hmm. může pomoci tak, jako je evidentní, jak se mění retorika na síti X v poslední době, jo? že prostě jako ta, ta témata víc odpovídají právě té retorice Trumpa, nebo i ty algoritmy prostě, jak když se tam třeba sama podívám, tak tam vidím jako hodně fakt takový jako hodně maskulinní obsah, jo, třeba který tam jako by nebyl, který mě je tam nabízen, to je docela zajímavý, ale prostě je vidět ta proměna, je tam v tomhle velká. Mm -hmm. Jak asi Trump souzní s tím, jaké nebo nesouzní s problémy, které má mask ve světě, v které pramení z toho vlivu, který Musk má, jakožto majitel řady významných společností technologických, kromě toho, že vyrábí elektromobily, tak taky posílá satelity do vesmíru, aby všichni měli internet, což zatím tedy nemají. Taky samozřejmě vlastní jednu z největších sociálních sítí na světě, kde prostě razí nějakou svoji teorii svobody projevu. To znamená, že kromě toho, že se tam skutečně může asi vyjadřovat zhruba každý, jak chce, tak se tam taky objevují věci, které se třeba jinde objevovat kvůli regulacím úplně nemohou. Trumpovi to jde po chutí nebo ne? Tak v tomhle, myslím si, že ty světy jsou opravdu velmi podobné. Právě Trump, po té, co mu síť Twitter, ještě v té době, než to měl mask, než mu zrušila mi účet právě kvůli velmi provokativním obsahům, nebo velmi provokativnímu obsahu si založil vlastní síť True Social, přes kterou on pořád ještě teda komunikuje, ale právě teďka má od Maska otevřenou i tu přítomnost na Twitteru, takže True Social, nebo výroky Donalda Trumpa jdou přes True Social na síť X. Takže v tomhletom jako ten světonázor i na to, že oba dva mluví o úplné takové jako neregulované nebo neregulovatelné svobodě slova, tak v tomhle je to určitě stejné. No teďka dokonce není to tak dávno, kdy Musk zažaloval Kalifornii kvůli tomu, že ona chtěla nařídit provozovatelům sociálních sítí, aby regulovali obsah nebo kontrolovali obsah před úplně nějakým agresivním nebo vadnými věcmi a Opravdu se mu povedlo s poukazem na první dodatek ústavy o svobodě slova, tady tenhle ten zákon jako teďka zablokovat jako soud. To vrátil. Ono tady tohle v Americe svoboda slova je jeden prostě z pilířů té státnosti. Ono i to, co se říká, že je politická korektnost a ty boje kulturní války, ono ty významy prostě jsou trošičku jiné, než než třeba jako my, my je vidíme v Evropě. A mm. Trump s maskem jsou ti, kteří vystupují velmi ostře proti politické korektnosti a chtějí právě mít tu svobodu slova co nejširší, nejotevřenější. Podnikatel známý svým vlivem ve světě technologií na sociální síti X například. Ale Musk naráží v některých státech. A také se zapletl do sporu s brazilským nejvyšším soudem. Teď v Brazílii naposled, když mu vypnuli síť X. Důvodem bylo odmítnutí miliardáře Ilona Maska jmenovat zákonného zástupce X pro Brazílii. Tam přece jenom zatím je i trochu politika. Musk už další dobu, zase je to v posledních těch pár letech, tím, jak se zradikalizoval jeho politický názor a on začal podporovat takové ty, asi bychom řekli, populističtější nebo prostě pravicovější lídry hmm. a různě je navštěvuje, prostě komunikuje s nimi. A jedním z nich byl brazilský prezident Bolsonaro. Hmm. A na síti X byly hodně publikovány názory proti němu. A teďka vlastně ten nový kabinet, on tam vystupuje jako hlavní postava soudce, ale ten soudce tam má velice jako velký vliv. Tak oni prostě dali síti X několik požadavků, které musí splnit. Musk tvrdí, že je to politikum, protože to je kvůli tomu, že on je podporovatel Bolzonára. A odmítal se tomu přizpůsobit. A ten soudce s ním jedno relativně nekompromisně nařídil mu potom tu síť i vypnout, hmm. což všichni poskytovatelé internetu v Brazílii udělali. A musk. To neudělal, protože on, je sám, poskytovatel on je sám poskytovatel internetu, což je právě taková jako hodně zásadní věc, jako hodně ilustrující ten vliv, který on celosvětově hmm, má. Hmm. Právě přes ty satelity, které jsou. Právě přes satelity Starlink, které, které on má všude různě možně po světě. Teď teda prohlásil, že se tomu přizpůsobí, takže asi pochopil, že asi by to už bylo moc. Takže on bude muset tam zařídit, když tam bude chtít fungovat, právní entitu v Brazílii bude muset zaplatit pokuty, které dostal a pak je možné, že ten soudce ho tam zase jako vypustí hmm. a bude tam moc fungovat. Tyhle problémy ve Spojených státech nemá? Tyhle problémy ve Spojených státech nemá. A kdyby vyhrála Kamala Harrisová, prezidentské volby taky mít bude? To je otázka, no, jako je to právě ta otázka té svobody slova je hodně citlivá, no, jako nevím, jestli asi by se muselo postupovat proti všem sociálním sítím stejně, to by bylo také jako velké politikum. Ono třeba mezi podporovatele Kamily Harry zase patří. Je to také jeden z té původní skupiny kolem Ilona Maska ze Silicon Valley patří Reed Hoffman, což je majitel LinkedInu. Hmm. Jo? A vůbec ono, dělat regulaci obsahu na sociální sítě je opravdu jako hodně asi složitá věc, takže zase by to bylo třeba citlivé z jiné strany. Když se tady bavíme o vlivu Ilona Maska a o tom, proč se kamarádí s Donaldem Trumpem a proč by Elon Musk mohl vést tu novou auditorskou komisi, pokud bude zřízena, pokud to není jenom takové tlachání před volbami, a taky jste říkala, že pokud to tedy platí tento týden, že je tím nejbohatším mužem planety, on by se mohl v nějaké takové funkci, kdyby se prostě začal plést do té politiky víc stát i nejmocnějším mužem planety? Já nevím, jestli na to potřebuje právě tu politickou funkci. No. Jako když americký prezident bude jeho kamarád, tak jako ten vliv to samozřejmě zásadně zvyšuje, posiluje. Ale on tím, že je jeden z lidí, dejme tomu třeba do deseti lidí, do těchto technologických největších miliardářů, vizionářů, jejich služby a zboží používají lidé po celém světě. Prostě miliardy lidí užívají jejich jako zboží a služby. Ten vliv je neskutečný, je prostě obrovský. To nikdy v historii takhle nebylo. Hmm. Vlastně od pádu feudalismu, ale kde zas byly úplně jako jiné vztahy. Jako ono, je to opravdu jako něco, co je teďka úplně nové. A úplně není ta politika s tím ani legislativa, ani ty demokracie s tím nejsou úplně ještě. Je, je to vlastně něco nového, co se tady teď děje že je tady skupina velmi bohatých, velmi vlivných lidí, kteří mají obrovskou moc, která se dá i velmi těžko regulovat, protože právě proto, že to není jako dřív, že máte médium a to médium má nějaký jako omezený prostě dosah. Tady v sociální sítě jsou platformy, jako kde je každý, jsou tam algoritmy, což jsou úplně black boxy, nikdo tomu nerozumí, ti do toho nastupuje umělá inteligence, prostě, která zase předběhla dobu jako legislativu ve spoustě věcech. Takže ten, ten maskův vliv už teď je obrovský. Takový, jako je obrovský vliv Marka Zuckerberga, Jeffa Bezose, těch lidí několik prostě takhle, takhle zásadně jako mocných. A oni vždycky nějaký vliv na politiku mají, nebo nejbohatší lidé většinou nějaký vliv na politiku mají. Ale teď třeba co to může udělat s Donaldem Trumpem, který sám je, je dost nevypočitatelný, sám je miliardář. Jo. To je ještě na tom vlastně zajímavé to, že oni ho dost respektují, protože zase jako oni ti lidé se dost respektují mezi sebou, že když jako jeden miliardář respektuje další miliardáře. Třeba víc než ostatní mm -hmm. lidi, že bych to řekl v nějaké možná ani ne na cásce. Takže je to vrstva lidí, která se teďka k té moci prostě dostává tak jako tak jestli to takhle dopadne ty volby. Jestli ne, tak oni ten vliv za stolik nestratí, protože prostě když vyhraje Kamala Harrisová, oni o ty svoje impéria globální nějak hmm. nepřijdou, ale kdyby vyhrál Trump, tak jak říkám, bude to kamarád, prostě prezidentem je to ještě lepší. To je vždycky lepší. No tak jo, tak moc díky, že jsme o tom mohli společně mluvit. Děkuji za pozvání. Tohle už je všechno z Vinohradské 12. zpravodajského podcastu Českého rozhlasu. Dnes s Terezou Zavadilovou, šéfredaktorkou biznisového webu Newstream, bavili jsme se o Elonu Maskovi a jeho roli v kampani před americkými prezidentskými volbami. Ve Vinohradské 12 připravujeme analýzu první televizní debaty mezi Kamalou Harrisovou a Donaldem Trumpem, které se v noci z úterý na středu českého času ujala televize ABC. Ale máme přichystaná i další témata, tak nás odebírejte v podcastových aplikacích nebo poslouchejte na českém rozhlase Plus, ať vám neuniknou. Naslyšenou zítra.